Zdravím lidi, tak vítejte u pokračování mého let's play na hru Dark Messiah of Might and Magic. Tamhle jsem naposledy zabil Kyklopa, takže asi budu pokračovat tímhletím stylem. Tak goblin, super, takže pojď gobline, pojď. Tady pojď k těmhletím spajkům, bez nějakého přímého důvodu. Prostě vůbec úplně ignoruji, proč bys tam měl jít, ale... Ale jdi tam. Žeš shit, jo, tref se do hřitě. Dark Messiah je neschopnej. Aha, tohle to stačilo na zabití. Ty jo, hlavička, super, to se hodí. Takže teďka použiju pětku. Trochu se nachlastám. A co dál? F6 pro jistotu, protože ty hajzlové mě můžou zabít jak nic z nějakého důvodu. Žeš, ona se mi tak blbě míří dolů totiž. A potom tady umřu tyjo na pár ran, no. S tím budu muset fakt něco dělat. Ok, tady je olej. To se hodí. To po nich hodím. Hahaha, to se hodí. You see what I did there. Ok. Žádný goblini. Měl pocit, že tady mají na mě vyběhnout goblini. To je věc, co se běžně děje. Divný. Aha, dobře, no. Tak se aspoň kouknu, co je tady v těle těch úžasných místnostech. Tuším, že tady jsou nějaký pasti a možná nějaký zbraně. Pro jistotu uložit. Ok, tohle je v pohodě. Co tady ta místnost? Aha, já evidentně nemám to, co, čím se otevírá tohleto teďka. A tady jsou... Jo. Tady tohle to asi bude blok, na který když stoupnu, jak to vypálí něco. Jsem použil svoji super hlavu a tím jsem to zjistil. Stafa. A spoustu scrollů, který nikdy nepoužiju. Super. Takže dobrý, jak tam jsem si fakt nalutil. Vulnerable to fire. Pravdě ono by to nemusel být špatný nápad, jako teďka si brát tohleto. Co ono to vyžaduje vlastně? No melee combat to vyžaduje, což znamená, že opravdu je to určený pro mě. Jako bojovníka. Ačkoliv je to stafa, no, což by byla spíš vizardiácká věc. No. Zase jsem už bál, že jsem zase stoupil do nějaký pasti. Ačkoliv jsem ji nestoupil tam. Nestoupil jsem do pasti tam, ale bál jsem se, že to udělám teďka. Takže... Na žebřík. Vlastně pavouci jsou docela zranitelný ohněm, takže... Tahle ta stafa se bude fakt hodit na ně. A nějaký ty? To je na stealth, jasně, no. Ještě 12 pointů na to, abych měl tu super regeneraci. Jo, mimochodem ta regenerace je asi stejně rychlá jako tahleta, jo, ale tak jako lepší jak nic. Aspoň tak já to vidím. Orkové! Tady už budou orkové, no, to je aspoň něco, co je stejně vysoký jak já, takže... V pohodě. Neboj se, hele. Ne, to se ti něco zdálo. A pojď, mrtvej. A teďka všichni začnou nabíhat odsaď. Bum. Bum 2. Ne, vůbec neskoušej. Tak a bum. A na těch schodech se dají docela dobře zabíjet, no. Stranger Danger. Time to meet your maker. Tak, cípni. OK, a teďka tebe zabiju jak? Jo. Zlomím vás, dobře. Ještě někdo chce naběhnout? Fakt sranda je, že ty goblini mi dávají mnohem větší problém než tyhle ty hajzlové, to jo. Ono jak jsou ty goblini malí, tak prostě jsou to malí smrdi, no. Jednoduše řečeno. Blbě se do nich trefuje, takhle do tohohle to je v pohodě. Boom.
OK, tak já se kouknu kolem. Co by tady mohlo být? Já nevím, třeba obří beranidlo. Jej, koho by to napadlo? Bum. Tady budou goblini určitě. Ne? Jsou tady goblini? Nejsou, tak tam budu později. Odkryju tohleto. Mana, super, tu nepotřebuju. Co tady je? A další, to zbraň, která je k ničemu. Možná by někde tady mohl být už třeba armor, anebo nějaká zbraň, která je pro mě použitelná. OK, beru, že tahle je pro mě použitelná, ale stejně. OK. A. Tak jdu to odjamnout. Což já všechny teďka zmlátím. Ale se něco zdálo. Tak pojď. Boom. Stranger danger. No, sakra, to byla škoda, jsem čekal, že se nabodne na to. OK, a teďka ty. Dobře. To je štrapně jednoduchý, to nemusím říct. Ježiši, pojď. No ještě, ještě. Aha, to fakt nevím, co dělám teďka. Sakra, mám nějak málo HPček. Dobře, dobře, dobře. Tam mi to trochu nevyšlo, přiznávám. Není žádná toho hamba v tom přiznat se, když člověku něco nevyjde. Zvlášť, když to musí teďka zabít 200 orků znovu. No jo, abomination, blablabla. A to mě nevyšlo. OK, OK, OK. Uděláme to znovu a líp, tohle to bude... Jako možná, kdybych chlastal ty poušny a takovýhle věci, tak by to šlo trochu líp, pravda. To člověk může argumentovat. Akorát, že já si je šetřím, kdyby náhodou. A sakra. Tak připravit, to je ono. Teďka znovu. Sakra. Pojď, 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 frajere. OK, teďka znovu. Dobře, a teďka tebe. A teďka mu to přetáhnu přes hruď a je mrtvej. Dobře, uložím si to pro jistotu, protože nechci znovu toho dopadnout, jak jsem dopadl předtím. A jdem, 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 jdem. Stranger Ranger! No, tady z toho spadni. Jep, to je přesně, co jsem chtěl slyšet. Sakra! Oh! Tady budu chcípat konstantně, to jo. OK, takže znovu tam toho schodím jednoduše, to je v pohodě. Připravím si tady hůl. Nazdar! Nazdar, Stranger Ranger. Jo, tak už spadni. Jep. Dobře, takže teďka uložit. A jdeme dál. Go no further. OK, jep, dobře. Ja, chcípaj dobře. Jsou šikovní chlapci. Bow, který můžu použít, skvělý. A tohle to můžu přeskočit. Samozřejmě, abych tady mohl zničit ty lana, kdyby tady někdo stál a tak. Jo, sakra. Ne, nech mě. Ježiši, kde jste se vzali všichni? No a na zemi mrt. Ale Stranger nic.
Bum. Bum. Co tady děláš zase? OK, to jsem zabil nějak jednoduše. A... OK, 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 OK. Teďka vyloženě jedu jenom kvůli tomu, že hledám tu klávesu, kterou si doplním zdraví, a to je ona. Jo, kolikrát ještě musíte spadnout, zmrdi malý, velký, zmrdi všech velikostí. No pojďte na mě, pojďte, vyběhněte ty schody, já zatím budu na vás čekat nahoře, jo, kdyby něco. No pojď, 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 pojď. A oni na tom nejsou se zdravím nejlíp, program. Stranger going to meet dragon, super, další zbraň, kterou můžu použít, jo. Oh, Soul Drinker. Wielder. To wielder held required strength. Ježiš, já tuhle tu zbraň nemůžu použít kvůli tomu, že nemám skilly naházený tam, kde bych je měl mít, no. Protože maxuju to zdraví. Shit. No jo, no. Ale až to budu moc použít, tak to bude super. Ale ty skilly mě trochu limitujou, no, ale... Člověk udělal prostě svoji volbu, no, co se dá dělat. Asi hlavně budu muset to... Že tady budu bojovat proti dalším orkům, wow. To jsem dlouho nedělal. Jep. Hádejte, proč jsem běhl tam. Pojď, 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 no skoč dolů tady, jasně. Jo. Jo, a ještě, kde je tady, pojď, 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 no jasně. Aha, aha. Se obávám, že to bylo všechno. Takže tohleto je návod, jak teda používat prostředí k tomu, abyste se nemuseli srát. Kdybyste chtěli vědět. Protože je hodně otravný, prostě, kdybych je měl zabíjet postupně. Takhle člověk jenom párkrát skopne někoho z toho a je v pohodě. Uíí. No to chce prostě pořádný zbraně, no, což momentálně nemám. Wizard Rope, yay! Teďka může ze mě být velký mák, tyjo, což fakt nemám zájem být, takže super. Takže jdeme, kam jdu, kam jdu, kam jdu? Já sem jdu vlastně. If the door is blocked, there must be something interesting inside. Let's find another way in. Toho, najdeme, najdeme, neboj. Takže jdeme najít... Najít way in, což bude tady tudy, tuším. Právě člověk jde takhle nějak a takhle nějak. Projde tady po této pěšině nahoru, jasně. A tady tuším, že jsou někde pavouci. Tady cítím pavouky úplně. Cítím ten jejich smrad pavoučí. To mě zajímalo, jestli by pavouci ta smrděli, kdyby byly takový velký. OK, nazdar pavouci. OK, ještě chcete, dobře, dobře. V pohodě, dobře. A teďka ty chceš taky pavoučí zásah, jo, dobře. Aha, ty jsi mě chtěl otrávit, dobrý, dobrý, dobrý vědět. Teďka tebe musím zabít takhle. Adrenalinově, proč ne? Celý adrenalin na jednoho pavouka, kterýho bych stejně zabil na jednu ránu. No, neboj se. Ty hovada pavoučí, oni nedokážou vůbec útočit, když se člověk rychle pohybuje do strany. Ne? Pokud jich není moc, tak se to docela dá jako strategie využít. Takže v pohodě. Ačkoliv na skutečného pavouka bych to asi neskoušel. No, jako. Tam mám pocit, že bych neměl tolik štěstí s tím. Aha. Žádný pavouci už nejsou, super. OK, a teďka zkusíme něco super. Yep.
A tady budu totálně ve stresu, protože jsou tam lahvičky a tak, ale já je nemůžu vzít, protože se to ulomí a zabiju se. Mám pocit, že tam je armor, tyjo. Že je tam nějaký armor, který mě by se hodil. Akorát, že ten sud mi překáží něco a dost. OK, já se kouknu, jestli náhodou nemám telekinezi svitek. Scroll of free, scroll of fireball, scroll of charm. Scroll of lightning, scroll of fire trap. Sanctuary. Freeze fireball. Já nemám telekinezi, sakra. Vám ukážu aspoň, že to, že tady nic cenného není. Jo. Jo, vidíte, co tam je? Tam je armor, který by se mi hodil. Vyloženě armor, který by se mi hodil. Já potřebuji nějakým způsobem se dostat k tomu sudu. Dobře. Aspoň to. Teďka k tomu armoru. Ne. Sakra. Tam je určitě nějaký jasný řešení, jak to udělat. A já asi to jasný řešení možná znám. Tohle je to nejlepší, co mě momentálně napadá. Tak si to vyzkoušíme, jestli to bude fungovat. OK. Dobře, mám armor. Konečně, po jaký době mám armor, teda. Super, já jsem šťastný teda. A je v pohodě to vůbec. Bez problémů. Nevím, co dělala, to jsme byli úplně v klidu. Ale juice. Knížka. Proč se tady bojovalo? Protože tohle to jsou lidi a tamto jsou orkové, třeba, možná. Možná úplně blbej důvod, ale třeba je to kvůli tomu, nevím. To je blbá. Že se s ní vůbec bavím. Still in one piece. Woohoo. Do you think the orcs have accused them? Orcs aren't stupid. Give it a try. Okay, dobře. A teďka tady by měl být nějaký ten. Není tady někde nějaký ingot, nebo ten jsem si měl přinést vlastní. Možná ho mám? Nemám. Jsem evidentně někdo měl vzít ingot dobrý, abych měl dobrý meč. A jsem ho ztratil. Škoda. Mohl jsem mít určitě o hodně lepší meč, než mám teďka, no. Což by mě nepřekvapilo, protože úplně každý meč je lepší, než mám teďka, ale... Pěkně. Takže mám 6 skill pointů a potřebuji na ten skill 12. To. 12, to se dá. To bych měl získat snad za chvilku. Už za chvilku bych to měl mít a potom můžu začít dávat do toho, do té strength. Což taky bude chtít spoustu skill pointů, koukám, takže ideál. No, to vidím tak do konce hry, no, že bych mohl začít používat ten Soul Drinker. Protože vlastně kolik já potřebuji. Já potřebuji teda ještě dalších 6 do tohohle toho a potom 14, 10, 24 do toho, takže potřebuji dalších 30 skill pointů. Což není málo. To není málo. Tady je houba. Tady cítím houbu prostě. Jo, to je ono. To je ten smrad prostě, ten byl tak silný. Samozřejmě to je jenom kvůli tomu, že jsem věděl, že to tam je, jo. Aby vám bylo jasno. Hol, to je tak, když to člověk párkrát dohraje. Akorát zapomněl jsem, no, kde je ten nějaký ingot, ze kterého jsem mohl udělat ten svůj super meč, no. Takže stejně fail. Ale už se mi aspoň zregenerovali nějak zajímavě HPčka, takže to beru zase jako úspěch obrovský. Ačkoliv to není žádným způsobem úspěch. A goblini, ideální.
A já se ani nechci zabíjet, to akorát přijdu u HPčka. Ale zase na druhou stranu, já jsem krvežíznivej hajzl, takže proč bych je nezabil? Goblini, chcípněte. To všichni jsou takový nějaký načatý, když tak na to koukám. No tak, umři. Ty taky. Konečně, ty jo. Ježiši, ještě jeden, jo. Kde seš? No, a teďka seš mrtvej. Já jsem tak zlej, ty jo. Jsem úplnej démon. Tam trram, tam trram. Tohle to bude dávat větší smysl v pozdější části hry. Aha, jsme se teďka dozvěděli něco novýho. Zana nesnáší spidery, to je první věc. Takže tam jde nějak o Ashu. Takže... This takes us to the crystal chamber. Once you restore the Shantiri crystal to its place, the Shantiri crystal and all the Vashan with it. Fenrig would be so impressed with what you've done. No, byl by z toho hotovej. Servants of the seventh dragon. They were clever with the hands and had a thousand years to do it. So why are orcs guarding us? I guess that they took it over. They came to the islands after the wars of blood. Ale pavouk, viděli jste ho? Probably sense the power of the temple. Yep, to je on. Takže zase jdeme na tohleto klasika. No a vůbec nezkoušet ty své poisony, jo. Tak pojďte sem, tady se mi líp bojuje. OK, to jsem dobře se netrefil, ale bude líp. Tak pojď. A ještě tebe a bude to hotový. V pohodě pavoučku. No, souhlasím s tím, že ty pavouci jsou fakt nechutný. OK, že adrenalin mám takhle. Tady dám krystal a bude. Už je to jenom kousek a já. Tady se nemůže vůbec nic posrat. Co by se mohlo posrat, že jo? OK. Yes. Dobře. Sakra orkové, co já jenom budu dělat? Já jsem jich nezabil 200 milionů. Ale on ví o tom, o Zaně. Aha. Takže nesmím používat žádnou magii, prej. Super, to jo, tak za mě fakt sere, to je, že nemůžu používat magii. OK, dobře, jak si to vysvětlíme, co jsi říkal. Cože, koho schopnost s mečem je lepší? Aha. Musím tě ještě mi to vysvětli, jakže to budeme soudit. Koho schopnost s mečem, jo, nebo holí bychom mohli taky udělat, ne? To by mohla být sranda. Co, bavíš se dobře orku? To bylo zajímavý, no, co? Já bych je chtěl zabít, ale nebudu vás tím zdržovat. Fuck you, bitches! Suck my staff!
No ano. 11 skill pointů, takže mi chybí jeden skill point a už konečně budu moct... jít nějakou jinou cestou. You know, Sarah, if everything else goes, you'll be seeing your father soon. Mýho taťku, jej, uvidím svýho tátu. But I'm sure he'll be here to see his fine young son claim the skull of Shadow. That sounds weird. Is he some sort of wizard? Moje čaroděj. No, mohl by se to říct. Ale mohl by se to asi nelíbil. Pěkná stafa, co? No. Seven Dragon, to je frajer, tyjo. Vůbec nešahejte na Seven Dragona. Nazdar, bitch. No já jsem úžasný. Já vím. No tak dělej. To Zana jako mluví docela... Tak mluví mi z duše, no. Okej. Okay. Tak zvedni ty blbý dveře. Aha. Ježiši, kráva. Hey, máš extra damage from fire weapon. No už chcípni. Dobře, a co ten druhej? Jo, už to zvedá, dobře. Cool. Dobrý. O tebe vůbec nejde, měj se. Aha. Ne. Liana. No. Teda, ne, proč, pomoct, oh, Seven Dragon. Jo, ježiši. She wasn't my type, jo, souhlasím. Ne, má pravdu, prostě jako, nebyla můj typ, nasrat. Za nejlepší. Antidote, woohoo! To se hodí, protože tady jsou hajzlové. A hajzlové mají poisony. Zombíci. No a pojď. To kolikrát ještě staneš? No, dobrý. Tak, je tady někdo, kdo chce vylít ze země nebo tak? Dobře. Takže evidentně je. No hlavně používej ten svůj poison, to by bylo krásný. Jako. Žádný poisony. No super. Teď tomu urazíme hlavu. Tomu já nevím, co se dělá. Yep. To poison tam, vyhnul jsem se tomu jako zkušený Jedi. Tě. No ještě, ok, ještě teda. Zase někdo by mohl argumentovat, že se tady s nima nemusím srát a mohl bych prostě pokračovat dál. A měli byste totální pravdu. Ale já strašně rád zabijím. Je věci, co nejsou, jsou svým způsobem mrtví. No tak už chcípni. Tady je past, šlápni na ní. Myslím, že tam je nějaká runa nebo něco takovýho. Jej, antidote. Dobře, takže teďka ta nejdůležitější věc je, že já použiju luk.
Tady je řetěz, aha, koukám, takže není ani nutný můj luk. A tak ne, ten řetěz není ten, takže použiju luk. Skočím tady na tohle. Zjistím, že tady neudělám ani hovno, takže slezu dolů. Dobře, a tady bude ta past nějaká, duším. To já nedokážu proběhnout mezi... Jep, to byla ta past. Dobře, dobře. Update. Teďka konečně si dám ten skill, který chci celou dobu. Tak. Jo. Tak. Už mám tu regeneraci, takže koukejte, jak mi HPčka konstantně rostou. Ok, ta regenerace je příšerně slabá, ale stejně. Za to fakt možná nestálo, ale... Měl jsem si spíš dát body do tým. Do něčeho jiného, no, ale... Co už? Jo, tady vlastně jsem se už několikrát zabil tím, že jsem... Superior sword. Okay, pojď, frajere, pojď. Superior nigiri sword. Kdybyste nevěděli, tak nigiri je druh suši. Tak a chcípni. Už seš mrtvej? Jo, už seš mrtvej. Možná bych to měl trochu speedrunnout tady, když se na to koukám, protože... Co bych jinak potřeboval na to, abych mohl použít ten blbej sword? Staff of Reflection nepoužiju vůbec. Tyhle, ten je dobrý, ten sword. Chance to perform critical double damage. 6 damage. To byl slot, jo. Akorát, že bych potřeboval... tohleto critical hit 2, což ani náhodou. Takže další zbraň, která je mi navždy schovaná. A fakt to přemýšlím o tom, že to tady jenom proběhnu nějak, to jenom bude. OK, a potřebuji tamhle tohleto přestřelit. Jep, to je přesně ono. A asi použiju ten antidote. Táhni, hajzle! Tyjo. OK, tak ten antidot byl úplně k hovnu. Že ve své podstatě jsem nic neudělal. A teďka ani nevím, co přesně kam jdu a co dělám, takže... Podle mě ideál. OK, vyskočím na řetěz podle všeho. Pak tady na to. Jak to nenápadně prolezu. Ale houba. Já ji rozkopnu. Tak. Jak to tak vypadá, tak to bylo téměř k ničemu. To, co jsem tady předvedl, takže... Asi fakt budu muset zabít ty hajzly nejdřív. A nechci zabíjet ty hajzly. Ty hajzlové mají HPčka a tak. A hlavně mají ten blbej debilní poison. Ale děkuju, že demonstroval ten poison debilní, co máte. Jsem si už myslel, že to, že... To bude vypadat jako, že si vymýšlím. Takže super, jsme se zase ukázali poison. Pro ty, co nevědí, jak vypadá poison. Ne, jsem moc blízko. Sakra, tyjo. Kolik vás ještě budu muset zabít? A, dobrý, ještě že mají ten poison. Ten poison zabíjí asi jenom na těch 6 HPček nebo kolik, takže to je aspoň v klidu. Ale dobře, já jsem si to neukládal, že jo.
Nikdo si nepamatuje, že bych si to ukládal? Nepamatuje, protože jsem si to neukládal. Takže znovu a líp. Fuck you, suckers, fuck you. Arantir's dogs, ježiši, co já budu jenom dělat. Fuck you. OK, no a já si věci, co se dá řešit takhle, budu řešit takhle, protože... Tohle je docela v pohodě místo. Combat stav, to se hodí. Co umí combat stav? Vůbec nic. Rychle, stoupni si sem. No, sem. Yep. A ty si rychle stoupni sem, ježiši, co jenom budu dělat. Tady fakt je o tom, že člověk akorát je nalákává na tyhle ty pasti, protože kdybych je měl zabíjet jako normálním konvenčním způsobem, tak to trvá asi 2 roky. Ale další. Takže je lepší prostě jen taky nechat nabrat takovou Congo line, bych řekl, a pak je nechat všechny naběhnout na past, no. Hej, past, tady je past. No, už nějaký ho provodli trochu. Tady, tudy. Běžte takhle. Ty tady seš. To je jenom kvůli tomu, abych aspoň využil ten adrenalin blbej, když už ho mám. Hej, tady. No tak, tohle jsem zabil takhle. A tohle zabiju takhle. Jep, to je ono. A ještě ty sem naběhni. Pojď. Takhle to dokážeš. Ještě zrychli trochu. Crocs, no, pojď. No a díky. A... Ty pojď sem, pojď. No a ty se zvedni. Nebo takhle. Jak go back, ty. Fuck yeah. Viděli jste to? To bylo super. Tak, to si myslím, že je tak nějak vyřešený. A teď už jenom tohle. Dobře, a... Jo. Tenhle ten gem teda seberu. Ten gem jsem sebral. Uhu, jeden skill point, jej, co já s tím budu dělat? Založím si bankovní účet asi. Ježiši, tady jsem se lekl. No, teď tě dorazím na zemi. Říkám, teď tě dorazím na zemi. Aha, tak tě prej nedorazím na zemi, protože hra odmítá spolupracovat. Víte, že já mám takovou tu dorážečku. To je ono, to je, co jsem chtěl použít celou dobu. Ale to vypadá jako další den. Ne, to je jenom světýlko noční. Aby se nebáli, dobře. Se jenom saveuju, protože tady je ghoul a já se s ním vůbec nechci potkat. To je přesně on. Tak pojď. Pojď. Uchodem, tohle to je... Ta zbraň je jako dobrá, jo, ale ten pomalej útok je frustrující, jo. OK, dobrý, korps. Tak tady už mám aspoň hotovej ten. Tak pojď. Yep.
Dobře. A tady je tuším nějaká past. Jestli si to pamatuju pěkně. Au. To plus 9 damage. Those are evil, dangerous weapons, Sarah. Weapons of the Dragon Knights. They were hoping in league with the seventh dragon when he tried to murder your father. Dragon Knights, že se nestydí. OK, víte co? Tady tohleto je asi ta nejlepší část, kdy ukončí tady tenhle ten let's play. Protože tady bude další krásný nudný bojování a já vám to nechám na příští. Takže zatím se mějte, no a nezapomeňte, že hrát je lepší jak pracovat. Takže čau.